Ahoj, víš, že mám novou houbovou kuchařku, šimovská houbička v kuchyni. Knížka ti nabídne 107 chutných houbových jídel, ale také tě naučí celoročně houbařit. No a dneska tě naučím, jak si udělat píchavkovo-květákový mozeček. Tak jdem na to. Samozřejmě, že budeš potřebovat vatovce nebo píchavku obrovskou, čerstvou, měkoučkou a krásně bílou, potom cibuli, slaninu, nějaké ty vajíčka a vařený květák. Plus samozřejmě taky ještě nějakou tu bylinku v podobě petržele. No a teď už stačí to všechno jenom hrnout na páne. Takže do pánve házím asi lžíci másla, potom hned přidávám cibuli a slaninu. Normálně se do květákového mozečku asi slanina nedává, ale já jíc půl docela do většiny jídel, takže ani tady nemůže chybět. Tak, potom přidávám píchavku a začínám arestovat. Samozřejmě nesmí chybět také nějaké to koření, takže klasika v podobě soli a pepře. No a já přidávám ještě kvalitní Kdelovací koření, takovou půl žičku, jenom tak pro takové zlepšení chuti. Ale samozřejmě to tam dávat vůbec nemusíš, je to všechno o chutích a preferencích. Přidávám ještě máslo, protože houbička docela bere dost tuku, takže abych to neměla úplně na sucho. Potom přiklápím a nechám lehce vydusit, opéct. Zkrátka po zhruba 8 minutách je hotovo. No a teď už je potřeba to smíchat těma vajíčkama do jednoho chutného celku. Já dávám dvě a přizývávám ještě petržel. Ty vajíčka nenechávám úplně vysušit, ještě chci, aby byly trošičku vláčné, no takže s nimi šupky-dupky rychle na talíř a dávám s takovou větší porcičku, bylo to docela fajn na zahnání hladu, ale pak jsem si stejně musela přidat. No a samozřejmě nejdřív jsem si dala jenom jednu půlku rohlíku a pak jsem běžela ještě pro tu druhou, takže nenechte se mást, jsem docela hladovec. Jinak jídlo bylo skvělé, ta píchavka v tom nebyla moc poznat, takže pro toho, kdo nejí houby nebo se jim brání, tak tohle je úplně ideální jídlo.